materiál o Luboši Kanonovi přednímu českému vrstaři. Luboši, v čem si myslíte, že chyba v zápase dnešní? Ty se nevím, proč tady bojoval, na co se mi to žije. Jak blbý, jak vyzkoušel si nejde. Vyzkoušel si z toho nečeškovat tady pořád, má s nějakou podělanou kamerou, ale tady za mě zeptáš. No píči, mi si to vyzkoušet tam, ale ti ho zná ti palici. Ty se směš, jako jo. Byla strašná. Směli jste mě, jo? Mám ti jedno. Zadám ty jeden, vole, máš to své. Chceš to sám popíči, vole, no. Vypadni ho, co ti říkám, vylec. Máš to tam? Máš to tam? Ukaž to.